zástupce architektů, pana Jandulka a jeho ženy. Je to tak. Vítám početné obyvatelstvo Příšovic. Tohle je třetí schůzka, závěrečná, kde bychom měli vidět, jak to bude tady vypadat. A doufám, tak jak jsme se posledně tady domluvili a zatleskali jsme si, že ten návrh byl pěkný, takže tohle se nám bude taky líbit. Že si taky zatleskám. Takže prosím, předávám slovo. Můžete sedět? Můžu sedět? Určitě. Tak, já jsem samozřejmě rád, že jste dorazili, když jste nemuseli. O to si víc vlastně cením, že jste dorazili, že to máte zájem. Já vás nepřekvapím ničím fantastickým. To, co jste viděli doposavat, tak v té intenci jsme pokračovali dál. Je to teda jako finální návrh, připravili jsme vlastně takovou hlavní situaci ve dne a v noci, abyste viděli aspoň třeba ty náhlady, že to taky bude jako osvětlený, že to bude fungovat i, to může fungovat i v noci. Připravili jsme takový jemný návrhy vlastně mobiliáře a stabiliáře, který tam bude. Připravili jsme vizualizace a asi to gro, ty vizuální podobu toho místa a to kdo asi bude ta situace, na kterou vám popíšu ty jednotlivé prvky. Pokud byste chtěli vidět, že některé prvky tam samozřejmě nemáme donavržené ve smyslu toho, že to jsou třeba ty přírodní věci a tam asi potřeba úplně navrhovat není. To si můžeme říct nebo ukázat z těch příkladů, abyste viděli, které jsme měli minulé a teď už jsme tam nedávali ty příklady, protože těch přírodnin asi si to dokážeme všichni představit. Tak, změnil jsem, to jste si všichni, Příšovická návěc, to jsem vás vzal za slovo a jsme to takhle udělali a chápu to, jak jste to mysleli, že to je takhle správně. Velmi zjednodušeně konaly se tři debaty. Ta první debata byla v tom hledání konceptu toho místa a to místo ve vaší obci, jako má důležitost, jaký má potenciál a čemu by mohlo a může sloužit. Ta druhá debata, tam už jsme byli jako víceméně dost konkrétní, jste asi všichni viděli to samotné rozložení a tu kvalitu toho rozložení s příkladama, který jsme ukazovali od jinou, tam jste viděli i nějakou formu. My jsme se nebavili jenom o nějakých abstraktních situacích, ale byly tam příklady. Poslední naše debata, dnešní je finální návrh toho, co jsme pro vás připravili a navrhli. Potenciál místa, bylo to kulturně sportovní centrum obce, myslíme si, že to je správné místo, nejen to místo, ale je to i ten smysl, že si myslím, že se to může stát tím místem, kde se budete setkávat, budou se tam setkávat různé sociální skupiny obce. Myslíme si, že to přispěje ke spolkovému životu obce, že to pomůže minimálně každé té skupině, která to bude trávit ten čas, ať to budou třeba oficiální nebo neoficiální obce, že to místo zapustí jako kořen a stane se součástí vlastně vašich životů. A ve poslední řadě myslíme si, jak jsme hledali ten potenciál, že to místo, i po té, co jsem teďka viděl tu revitalizaci a postupy té Příšovky, že to skutečně bude takový jako kouzelný místo vaší obce. Se mi vlastně líbí ta úprava, jak jsou udělané ty regulace, že to bude mít smysl. Tak. Velmi zjednodušeně, jenom jsme tady nahodili ten koncept, jednalo se o pět základních míst, jenom je rychle zopakuju. To ta hlavní plocha před kolonou, před prostor s parkováním a s tím místem pro děti. Pak je to ta, slyšíte mě, já mám tu školku, já vás.
Tak je to ta volnočasová taková plocha zelená směrem vlastně jako tam je teďka ta asfaltová velká plocha, potom je to samotný prostor kolem té křížovky, potom je takový to relaxační místo u přechodu na té křížovky a samotný hřiště. Takhle jsme to vlastně rozdělili, ty funkce se samozřejmě prolínaly jako s náplní, ale i s nějakou materialitou, o které jsme se tady docela podrobně minule bavili. Materiál tam je smysl teda povrchu a materiálu, který tam budete zažívat. Jenom bych to připomněl, vlastně ta centrální plocha, tam jsme se bavili o nějakém povrchu z betonu, betonový dlažen nebo kamenný dlažen, to skutečně bude velmi záviset na ceně. Všichni víme, jak ty ceny jsou, takže tam bereme prostě tím nějakou inertní plochu, která by měla být spojená i tím materiálem. A pak je to vlastně ta hřišťová část a ta odpočinková část pro starší spoluobčany, to je u té řeky, tam kde je stín, jsou ty sportoviště oddělené vlastně tím domkem toho čvaku. A tam je to takový měkký povrch na nohy, tam jsou matový povrchy, nebo maty, tady taky v té vles máte matový povrchy, takže ty se dobře vsakujou, to jsme se tady vybavili, a pak je to ta velká travnatá plocha, jak jsme rádi, že tam ta velká tráva, že tam není hodně asfaltu a nějakého toho betonu, a je to zpátky jako zelená tráva, která je samozřejmě v mnohodech jako vozovka, která je lépe pobytová, to získá odpočinku. Takže to asi přejdu, takhle se odpovídám. Tak to je naše finální situace, já se to pokusím znovu takhle popsat. Tak je to prostor kolem samotné Sokolovny, je vlastně navržený dostatečně velký předprostor, tak aby se tam mohlo shromáždit větší množství lidí. To je taková ta rozptylová plocha, když někam jdete do nějakého společenského domu, tam vždycky potřebujete předtím takovou plochu. Ta plocha může potom sloužit samozřejmě na vytažení stolů a při nějakých slavnostech, jak jsme se tady o tom bavili, můžete podívat vlastně před tou Sokolovnou. U té Sokolovny ta Sokolovna se dá oběd. U té Sokolovny jsou navrženy nějaké drobné prvky, mobiliáře, co jsou tam koše a nějaké odstavné místa na kola. A je tam nějaká infotabule o historii té Sokolovny, o jejím vzniku a tam okolo to místě. Aby se ten, kdo tam přijde a není tady z vesnice nebo z vaší obce, tak aby věděl, že to má samozřejmě nějakou historii a nějakou delší časovou linku, že ten dům tady žije s vámi dlouho. Pak je tam to samotné parkoviště, kde jsme vlastně tak na začátku udělali to zpomalení. Je to navržené teďka v dlažbě, povížděné dlažbě. Tady je ten povížděný pruh, tak aby se skutečně zamezilo tomu rychlému průjezdu, to se tady navrhli. Komunikace je navržena jako úsměrná, to znamená, že se tam jednou dvě auta, ale je to udělí tak těsně, aby to zase nedocházelo k tomu rychlému střídání. Tady jsme si dovolili navrhnout takovou bránu vstupní, to tam bývala historicky, jsme ji udělali trošku takovou jednodušší, ale trošku takovou symbolickou, že prostě se vstupuje na tu hranu. Pak jsou tady ty parkovací místa, kde jsme vlastně tu část toho parkování udělali jako polozatrvněnou, to znamená, tam když dáte od sebe trošku ty dlažby, tak to krásně prorůstá a zelení, takže to nebude tak velká plocha. Líp se to vsakuje, to znamená, že musíme uvádět a retenovat tolik vody, zadržovat vody, dneska se vlastně o tom hodně mluví, tak v vozovkách minimalizovat ty spevněné plochy a maximalizovat ty plochy, kde se to vsákne na místě. Pak je to vlastně ta plocha pro ty děti, pro ty maminky. Z hlediska bezpečnosti vlastně ta plocha je oddělená skupinou stromů, který zároveň vlastně ten prostor stíní. Takže je to vlastně z jihu, nebo slunce je tady vlastně ze spoda z jihu, tak to místo posezení a pobytu pro ty maminky a pro ty děti, aby tam mohli jezdit a projíždět a odblbnout, tak je to naložené takhle. Maminky potom předějí hezky ve stínu. S tím, že tady vlastně na kraji je navržená plocha pro to mobilní pódium, kde by se tam chtěli mít někdy
nějaký koncert či slávu. Vlastně ta plocha na ten hostil vlastně té zelené části. To znamená vlastně pódium je tady, ale dobře se to zásobuje, dobře se tam připraví, kdyby tam hrál nějaký kapely, případně někdo vystupoval, se krásně zásobí, ale nebude ušit v tom samotném provozu toho pódia, to jsem říkal. Pak je tady velká část toho přírodního parku, my říkáme taková ta interaktivní hra pro děti, nejsou to ty houpačky v tom pravém slova smyslu, je tam samozřejmě nějaká lezecká síť, která ta děti nevíkaví, ale jsou to vlastně takové ty věci, kde ty děti poznávají tu materialitu těch materiálů přírodní, na přírodní bázi a vlastně zkušenosti, sociální zkušenosti ukazují to, že vlastně to je pro ty děti úplně jako jedna z nejatraktivnějších věcí, že se vlastně dokážou vyhrát daleko víc. Daleko víc to podporuje jejich jako rozvíjí vlastně jejich nějaký vnitřní představivost, takže vlastně jako konkrétní pečka. Takže to je vlastně takový celý přírodní rezervoár té části. Zároveň jsou tam takový jako boule udělaný jako z přírodních napoležení, obsazení součástí toho. Jsou tam prostě nějaké přírodní prvky typu dřev, klad, kamenů, ta lezecká síť, pak jsou tady takové špalky dřevěný, po kterých se chodí, tady dělání třeba na rovnováhu pro děti, nebo je to vlastně taková jako je to dráha soustředění, takže se učili ti soustředí. Na konci je vlastně takové ohniště, o tom jsme se bavili minule, taková vydlážděná, taková polozapuštěná plocha, sedí se po okraju, vlastně ten oheň, takže tam se samozřejmě může udělat to hniště. Tady je vlastně nalajnované hřiště, možnost hřiště, samozřejmě to vzali na ploše, kde navrhujeme trošku lepší trávník, vlastně jsou natížení toho trávníku, říká se tomu zelený trávník, nebo sportovně zelený trávník, využívá se to hlavně na stadionech, kde potřebujete skutečně více natíženou plochu z hlediska pohybu a pobytu lidí. Většinou se jedná o typově, možná znáte ze svých zahrády, kde se jedná prostě o jiný typ výsadby, myslím toho travního semena, je tam větší míra toho bylinního podrostu nebo toho bylinního patra. Tak. Když se tady podíváme na tu sportovní plochu, tak jsme tady obnovili to hřiště. To hřiště jsme udělali multifunkční, to znamená, že má to spevněný povrch, vnější, má to povrch startovnou, to znamená měkký povrch. A dá se tam samozřejmě, není to teď jenom monofunkční, to tenisové hřiště, ale můžete se tam zahrát basketbal, volejbal. Vlastně nohejbal, florbal a všechny tyhle věci, které jsou potřeba. Je to nově oplocený, nově osvětlený a má to takovou na té jižní straně vlastně takovou mírnou tribunu se třeba stupněma na posezení. Takže si myslím, že to vlastně může sloužit k nějakým zápasení nebo sportovně zápasnickým. Dalost ten naší obce, že to bude být důstojnou jako důstojnou pozici s tou malinkou, říkám malinkou tribunkou, která je točená na té jižní straně. Pak my jsme dlouho zvažovali tady ten dům toho z Čaku. Samozřejmě by se asi muselo s tím Čakem jednat, my ho tam necháváme, ponecháváme ho, nechceme do něj vůbec zasahovat, akorát jsme si říkali, že vlastně v tom prostředí působí v našem návrhu jako trošku cizorodě, tak jsme ho jako by si dovolili obalit jako takovou dřevou konstrukcí. Jo? Tak aby, udělali jsme to tak, že vlastně z té části tady k té příšovce, tam máme udělat takovou salu terénu, jednoduše tam je takový otárek, když si tam jako sednete, je to vlastně udělaný směrem těm cvičícím prvkům, pro ty starší občany, ty posilovací, kteří jsou vlastně v této části, takže tam bude normálně stůl s lidičkama, kde si sednete, budete krytý a zároveň budete mít blízko to cvičiště, zároveň vlastně vidíte i na to sportoviště. Po bocích jsme si dovolili vlastně do toho dřevěného stánku, to je takový jako sedavý lavice, kde se dá normálně sednout a zase čekat, sednout, vypočívat. Z téhleté strany
tak jak to tam je, tak jsme to vlastně, tak jsme tam udělali takový jako náhradní plátno. Dovnitř jsme takhle zasunuli, takže by se tady klidně dalo promítat nějaké jakový malý filmy po pravce, jako nějaký takový kino. Většinou teďka jsou takový ty pojízdní do nějaký kino, aby jsme dalo využít, kdybyste si tady sedli, ale to nevím, jestli by to tady byl zájem. Třeba Liberec je samozřejmě lepší město, ale tam každý léto probíhá to pojízdní kino, kde se na náměstích od nás spousta takovýhle kulturní představení, chodí na tom moc lidí. Jako myslím si, že to není dělová akce, ale vlastně to není ten kulturní život. Takže samozřejmě se to dá udělat i, kdyby se tam nějaký slavnosti, tak se tam dá promítat i v rámci toho. Dá se to spojit i s tím pohledem. Pak je to ta samotná plocha těch prvků, těch cvičících. Jsou to, my jsme vybrali jako katalogový typy, nenavrhovali jsme to, určitě na to nemáme certifikaci, ale byli bychom rádi, kdyby se tam používali a některé firmy České republice, kdyby se používaly spíše přírodní materiály, tudíž by to bylo jako dřevěné. Takže jsou to standardní prvky, ale s povrchem teda ze dřeva. A pak je to vlastně nedílně ten tok té příšovky, kde samozřejmě částečně má nějaký koryto, má upravený a zpevněný. My jsme tady udělali takový malinký drobný posezení po takových schůdcích vedle toho mostíku. Tady v té části máme udělat takovou tu přehrádku, kde by se teda děti mohly s tím jako dost vyhrát, nebo vyskupit si, kdyby to fungovalo, ten vodní svět vyskupit funguje a tady máme takový drobný přechody do takových kamenek, že se chodí. Je to spíš taková jako zábava, ale spíš jsme tohleto celé místo a takovou od začátku chápeme jako takový odpočinkový až skoro meditační pod tím ostrovama, moc se nám to tam líbí to místo. A já se ještě omlouvám, já jsem zapomněl vlastně tady na tu plochu, jsem spíš začal o tom pódiu, pak jsou tady vlastně takový ty tři kolečka, to jsou místa, spolu jsou vždycky zahraněný tou hlavičkou, ta hlavička zároveň kryje vlastně, kdyby tam došlo k nějakému automobilu, tak ta prostě kryje to samotné hřiště. Tak předpokládám, že když to bude obrubák se jízdit, nebude strašný, no, ale prostě to máš jako bezpečnostní prvek. V jedné je pískoviště, druhý je vlastně nějaká mulčovací štěpka, hraní vlastně někdy povrchy a tady vlastně skákat světlá trampolína. To vždycky si budu obětí sednout a sedět tam s tím. Tak já doufám, že jsem řekl, jo, a ještě pardon, ta lávka, ta je součástí vlastně toho prostoru, toho cvičení a dovazuje, překonává vlastně tu příšivku, ale ta lávka je jako, pokud je teďka řešení, co řešíme, tak je součástí té revitalizace příšivky. Předpokládám, že se nám to snad podaří, to bude v pohodě. Tak tady jsme trošku udělali vlastně takovou atmosféru jako noční, abyste viděli, to fungovalo v noci. Vlastně jsme si dovolili osvětlit na tom prostoru před tou samotnou sokolovnou. Tak jsou vlastně jemně tady nasvícení ty stromy u toho vlastně těch dětí a u toho pojezdu. To je všechno rozptýlené světlo, které spíš dává, jako pojezd se tam určitě cítí bezpečně, a zároveň to prostě nešení a nedělá to nějaký jako vyvážené z hlediska nějakého osvětlení, ale alespoň je to ty bezpečnostní věci. Pak samozřejmě je velmi výrazně je osvětlené na to hřiště, kde se může v podstatě konat nějaký noční nebo chvíli samozřejmě na vás kvůli rušení, ale to prostě je možné tady vlastně sportovat i večer, nebo už to pečel, nebo když se zpívá. A pak je velmi jemně osvícený ten dům, samozřejmě v tom v té sále terénu nebo v tom oltánku, tak tam se svítí, aby to bylo bezpečné. Takže to jsou vlastně takové osvětlené plochy. Vlastně tenhle ten dom osvětluje i ty hlavní prvky pro ty starší občany, ty cvičící prvky. Takže to je takový náš náznak, návrh toho, jak bychom si představili osvětlení lepší. Tady takhle vidíte, tady jsme si dovolili udělat takovou akcelometrii, aby se to viděli už v 3D prostoru. Tady je takhle, vidíte, navržená ta brána. Ta jedna združující a spevňující plocha, která vlastně určuje to nejdůležitější, to návěz, to je náměstíčko, to návěz.
vlastně tady jsou vidět trošičku ty herní prvky, ty přírodní, které přecházejí těch kamenů, klád, kopečků, až z ty špalky v zemi, potom ohniště, tady velká herní plocha v rámci toho trávníku, tam se samozřejmě může hrát fotbal, cokoliv, co dokážete dělat a hrát asi na tom sportovně laděný trávníku. Tak jsou tady ty cvičící prvky, tady vidíte ten domeček, který je tady podřevovaný, tady jsou hezky vidět, jsou vidět ty lavice na sezení a ta sala teréna. My jsme to udělali tak, že to máme udělané nějaké okenice z boku a přes zimu se tam dá, se to dá zavřít a vlastně cokoliv skladovat, kdybyste měli potřebu, tak se z toho stane vlastně takový pomocný sklad pro ty sportoviště. V létě se to může se otevřít a může to fungovat jako na provoz letní nebo jarně podzimní provoz a za zimu se to dá zavřít. Takže dá se to samozřejmě dělat i na noc, se to zavřít a může to takhle mít pod zámkem, když to řeknu. Už tady vlastně vidím to sportoviště a ta drobná tribunka, co tam je. Tak tady máme vlastně jako první vizualizaci, vizuální to tady. Tady vidět trošku ta brána, my jsme si tady z toho udělali trošku srandu z toho nebečku, ten je tady vzadu, tak jsme ho tam takhle jako propsali, že tady ten negativ a ten pozitiv je vzadu. Zároveň tady vidíte vlastně jako natažený to plátno, takže ono se dá prostě dá se tam jako promítat a dá se to fungovat. Tady vlastně vidět trošku ten předprosou, jsou infotabulí s nějakým košem. Tady je posezení vlastně pro vás s těma stolema. Ty stoly se dají samozřejmě potom skládat v rámci toho skládku nebo v zakolově. Tak to je asi taková úvodní fotka na vstup. Tak tady je vizualizace vlastně od té lávky. Tady je to drobné posezení, ty herní prvky pro ty starší občany. Tady vidět posezení pro ty děti, ta velká zelená plocha odpočinková, zároveň jsou vidět trošinku ty herní přírodní prvky. Tak a tady vlastně je z té druhé strany, naopak sklonu stromy, tady jsou ty tři místa pro ty herní skákání na těch trampolínách, štěpka a pískoviště. Jak se ptal tady byl pan starosta, viděli jsme těch štěr, co jsme udělali ty kruhy, protože kolem těch kruhů se dá líp jezdit na těch tříkolkách a na těch kolech. Protože přece ten štěr je trošku problém, to vlastně vidět ta vizuální, ty bůhle, co by se formovaly a trošku by odslonily v podstatě ty pozemky, které jsou zatím na té severní straně. Aby vytvořil takovou jako přírodní zvuka, přírodní variéru. Potom dá se na tom ležet, sedět, utálet se, dělat cokoliv, ale to vlastně taková přírodní. Tak. Tady je ukázka té lávky. Já minule jsem tady ukazoval trošku takový jiný tvar, který byl segmentový nebo byl obloukový, ale bohužel pan starosta oznámil, že na ministerstvu chtějí prostě věru mocí držet tady tu spodní koltu té lávky, jakože to je prostě nepřekročitelná kolta, asi kvůli stoleté vodě. Takže bohužel díky dimenzím toho, tak ten oblouk by byl tak velký, já jsem to měl jako ploší, jestli si to nevěděli, ten oblouk by byl tak velký, že by už to nefungovalo pro cyklisty a pro vozíčkáře a pro to museli prostě zvolit ten trojúhelníkový tvar. Je to trošku taková i narážka na ten vstupní trojúhelník, že tam vlastně máme takový ty trojúhelníkový jako sedlový tvary, ale to vlastně úplně nejjednodušší tvar, který v lávkách existuje. Prostě jsou to dva placky vepřený v tom. Snažili jsme se to co nejvíc zjednodušit, ale prostě jsme vázaný tím. Jaký parametry tam byly prostě? Prostě definovaný, který jsme dali. Projekt revitalizace, která je pod dotací, takže prostě to byly daný kritéria. To byly daný kritéria, přesně tak. Tak a pak jsou tady vlastně takové drobné ukázky toho mobiliáře, kde jsme udělali nějakou infotabuli. Je to vlastně většinou takový
plechový, odolný vysoce, to znamená jako nerezavějící, není to z nerezavého, celé nerezavějící. Infostabule by byla svícená, tak tady ukázka vlastně cyklostojanům, jsou to jednoduché plechy, zprovádají to, pak je tady vlastně pítko, to se napomněl říct, že v té části cvičící pro ty starší občany je tam vlastně pítko na osvěžení a nabití se to normálně pitná voda, pak je ukázka takových drobných košů, který by tam byly, tak ty přírodní prvky, to jsou všechno ty ukázky, které jste ukázali, tak a to je asi za nás v tu chvíli všechno. To multifunkční hřiště teda bude plnohodnotný na ty sporty? Ano. Jo, to se dáme jen. Ano. Mluvíme tady o tom. Ano. No, prostě to, co tam máte nakreslený. Je tam nakreslený tenis, je tam nakreslený basket, je tam nakreslený nohejbal, je tam nakreslený volejbal. Máme vlastně spodní podsada, spodní podsada je pevnější, to znamená, že není plentivá zemi, je to vydřevovaný, že se tam dá hrát jako futsal, jako floorball, všechny tyhle ty jako pozemní hokej, prostě všechno to tam umíte dostat. Takže jakýkoliv typ sport, jako to může být já k dispozici. Plocha pro sport, jakýkoliv. Prostě plocha pro sport, tam přesně tak. Ta lávka přes to, to je daný, to je nevědom, aby se tam šlo auto. To se neviděl. Ne, to se jenom to ne. Tak kdyby tam bylo auto, tak jako s lávkou, jo? No. Takže ona má 1,70 m, udělaná na to, aby tam projel. Nebo to jsou borci, kteří se tam vejdou? Ne, to se nevejdou. To je 1,70 m, tam se nevejdou. Jo, ale jo. Tam se nevejdou. Ne, ale jsou to schopný, by byl schopný, se tam vejde auto. Jezdit, no. No zatím to máme navržený tak, že kdyby tam měl nějaký, teď ale nový auto, ale možná se tam nevěděl ani čtyřkolka, ale třeba motorka, no, ta motorka tam projede, no. Ale to zatížení teď udělali nějak 500 kg, to jsme se s panem starostou bavili, tady vlastně ve středu, v pondělí, v úterý, kde jsem tady byl, jsme se bavili o tom, že to je vlastně na zatížení prostě na polovinu třídy, no. Tak, jako, že víc jsme to už vymenzovali, no. Polovina třídy, 30 dětí. No, musíte zrušit krok. Musíme zrušit krok, jak vrátit. Vojenský oddíl tam nemůže vůbec. Jo. Je to teďka udělané, jak jsme se tady bavili minule o té bezpečnosti, o té lávce. Je to udělané tak, že já tu lávku trošinku vrátím, abyste ji viděli takhle. Je to udělané tak, že tam jsou vlastně prkna, o kterých jsme se bavili, a mezi těma prknama jsou ještě vlastně takové latě, které jsou vyzvedlejší o 2 cm na ty prkna, takže vlastně má to tam takový opravdu jako, takový jako zarážky, že to nejsou ty zarážky, které jsou udělané jenom v tom v těch prknech, které kloužou, ale skutečně normálně se na to smrpnete, jako byste chodili po malinkých jako takových drážkách, které malinko vystupují. 2 cm to právě přejedete. 2 cm přechod je přesně proto, aby to mohl zvládnout vozíčka. To je daný normou. Mechanicky. No samozřejmě. No. Když děláte obruby, tak 2 cm se bere jako přejezd pro vozíčkaře. To, že dřevo musí být vždycky, jako ono nejvíc vydrží v tom, když je prostě má vezeny a je obývaný vzduchem ze všech stran. Takže to je správně. Akorát prostě my tady máme povětrnost, která, tady ta mostovka se dá samozřejmě po nějakých, myslím, že ta mostovka, ten náš šel se dá samozřejmě měnit, jo. Tam jde o to, aby vydržel hodně ty nosní profily, je jasný jistý. Takže já bych poděkoval autorům tyto pěkné studie za spolupráci a určitě jako budeme tohle pokračovat. Jsme teďka začali, jo, tak ať se nám daří a ať se daří obyvatelům, kteří se na tohle toho budou akceptovat, i když nás je tady tak málo, ale myslím si, že kdo nepřišel, měl smůlu. Tak jo, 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 tak j